Toto je pouhá vize. Obrázek z bájesloví českých dějin. Československé pohraniční pevnosti v plné palbě odrážejí vpád nepřítele. Přesně zamířené kanóny, houfnice a kulomety vytvořily neproniknutelnou palebnou přehradu a nepřítel v panice stahuje své jednotky. Kdo ví, kolikrát se podobná scéna přehrávala v hlavách těchto mužů. Věděli velice málo o politické prozíravosti, o veliké diplomacii či malé strategii. Poslechli rozkazu, stali se z nich vojáci, aby dali smysl velkolepým železobetonovým tvrzím, které měly zachránit jejich domovy. Je nesporným faktem, že to byli poslední čeští vojáci, kteří drželi ruku na spouštích bezprostřední obraně své země. Čekali, ale tato hudba se nikdy neozvala. Tenkrát jim to bylo líto a říkají to dodnes. Periskop a granátový sklus, tady byl špalek betonový. A jim to přeci malinko odprejsklo. To, co tam u Dobrošova dělali, tak no. ani se to snem. Zůstali tu v krajině zahrabány jako starostlivé obrněné kvočny chránící hejno vyděšených kuřat. Hejno bylo zahnáno a pevnosti zůstaly bezmocně mrkat svými střílnami na svět. Jako zbraň nepoužitelné, jako symbol rozpačité. Zcela určitě nejdražší pomníky české historie. Za 61 let zarostly travou, plevelem i bujným lesem. To se však nedá říci o myšlenkách mužů, kteří v květnu a září 38. stoupali do kopců pohraničí a v říjnu šli cestou opačnou. Ty zůstaly stále živé a poznamenaly celý jejich další život. Ať to byl ten nebo snad tento muž, prožili v pevnostech jeden z vrcholů svého života. Celý jejich další život byl těmito několika týdny ovlivněn. Do té chvíle byli všedními zapomenutelnými lidmi. Tady v horách přijali úlohu toho, kdo je připraven zemřít pro ty tam dole. Tak tady jsem byl velitelem na Modříně. Počkal tady na mě 61 let. Přišel jsem sem v krásný mládí a ve stáří tě vidím také opuštěnýho. Bylo nám tady krásně, až jsme tady byli sami Češi, Moraváci, národovci, kteří jsme byli odhodláni bojovat za všech okolností. Byli jsme ještě tedy svobodní, nic nás nevázalo, takže skutečně jsme tady měli svůj takový domov. Líbilo se nám tady v pevnostech a bylo tady moc pěkný. Hlavně to kamarádství, to se nám hrozně líbilo. Voják je taky řemeslo. A my jsme k tomu byli už ve Vojenské akademii v Hranicích vedení, že když si toto řemeslo vezmeme, takže taky nás může čekat ta smrt. A tady jsme byli odhodláni všichni, tak jak jsme byli. A byli tady taky lidé nebo vojáci, kteří když odtud odcházeli, brečeli a chtěli se dokonce i zastřelit. Museli jsme skutečně dělat všechno pro to, abychom je odtud odvedli, když byla demobilizace. Já jsem se vyučil u táty holictví. Já jsem měl živnost už, tak mě se tam nechtělo. No ale, to víte, nebrali to, nebyl strejček, kde bych dostal se do náhradní zálohy, tak jsem musel jít. Já jsem dělal jako v tkalcovně tkadlec a ještě jsem byl ve vypomocné službě na poště. A proto jsem žádal, když mě odvedli v roce 36, tak jsem žádal jako listonoš, aby se dostal k telegrafnímu praporu 1 do Kutné Hory. Já jsem šel rád na vojnu, poněvadž, ale sice to jsem byl zrovna zaměstnaný, no tak jako, no, ale měl jsem odbyto. Zedník a muzikant, to patřilo k sobě od jak živa. Já jsem 14. ročník,
A v roce 1936 jsem byl odveden v Šalouči za třetí třídu. 1. října téhož roku jsem nastoupil vojenskou povinnost do Chomutova 46. pěšímu pluku 12. kulometné rotě. No, zvláštní účel. To jsme nevěděli, co to znamená. To bylo právě pro tohleto opevnění. U Ministerstva národní obrany vznikl speciální útvar, který se jmenoval Ředitelství opevňovacích prací. A to vlastně vzniklo v roce 36, jo, v březnu 36. A tam bohužel mě jako doporučil můj profesor Bechyně, jo, ale zjistil, že by byl lepší architekt než strateg, jo. Tak proto já jsem začal studovat architekturu. Na vojně jsem dosáhl podporučíka ženýního směru, jo, čili ministerstvo už vědělo o všem, tak už mě vytáhlo do toho ZOPu, jo, a tam právě v tom ZOPu jsem dostal zkušenosti, jak po stránce teoretické, tak po stránce praktické. Já pocházím z podhorského městečka slavné Nové Paky, měl jsem být akademickým malířem, ale pro tělesnou slabost, pro chorobu, pro chudobu jsem se nakonec stal učitelem, ale jenom na základě své soukromé pilné přípravy. V civilu jsem byl zedníkem. No a přišel jsem na vojnu do Šumperka a chtěl jsem jít taky k nějakému k hasičům nebo k trubařům a ne to. A poručík mi řekl, ty máš ZU. No, co je to ZU? To je zvláštní účel. Tak s tebou nemůžu nic dělat, až to přijde. Tak jsme přišli potom na suchý vrch, na sušinu, chci říct. No a ze sušiny jsem byl odvolaný po 3. května dolů do Červené vody. Tak tam jsem teprve přišel a věděl jsem, co se mnou to ZU znamená, že jo, no tak jsem, tam byl štábní kapitán Kuchta, no tak jsem byl přidělený k stavebnímu dozoru, jo. Stát a armáda byli připraveni. Pořádek musí být i po smrti. Vojáci v pevnostech říkali těmto vkusným přívěskům na krk vstupenka do nebe. Republika vstoupila do válečné historie idylicky. V roce 1929 se docela vážně uvažovalo o zrušení pravidelné armády, ale během 4 let se vše obrátilo k horečnému zbrojení. Generál Pelé, francouzský inspektor československé armády, pravil jednou při pohledu na mapu. Obranu této země může zajistit jenom minister zahraničí. Páni generálové odhadovali, že k dokonalé obraně by bylo třeba jedné divize na 10 kilometrů fronty, tedy přibližně 200 divizí. A tento stát měl k dispozici v roce 1934 asi pětinu. Po různých peripetích bylo rozhodnuto vybudovat velkolepý opevněný val po celém obvodu republiky. Všem to vyhovovalo. Byly k dispozici solidní stavební kapacity, byly tu zástupy nezaměstnaných, byl tu velký vliv francouzských spojenců s příkladem jejich Mažinotovy linie. Celá ta obrovská ochranná zeď měla být dokončena v roce 1951, ale již v roce 1939 měla mít stavba velkou bojovou hodnotu. Škoda, že Hitler nepočkal. Abychom získali zkušenosti, jak prakticky, tak teoreticky, tak byl postavený speciální objekt, jo? Speciální objekt toho srubu, jo? Prostě toho. A tam se nám stalo, že objekt byl rozstřílený dělostřelectvem, jo, což byla velká chyba. A ty se jako chlubili dělostřelci a my stavaři jsme byli zoufalí, že to je špatný, že to rozlítlo se na všechny strany. Písek se pral, štěrk se pral na dřevěných podlahách všechno a určitý se dávali třeba 3 kolečka šutru
drobného makadámu, písek se dával, teď v krychlích se dával cement a to se míchalo ručně, pak se to házelo do míchačky a vozilo se to kolečkem na lešení na kryt. Zde nám poskytl velmi cenné rady profesor Bechyně, který nás upozorňoval, že jsme měli určitý nedostatky, jak betonáži, tak v té recepici, jo, poněvadž ty betony byly různý. Na každý míchačce byl recepis, kolik tam bude cementu, kolik tam bude vody a tak dále. Jo, čili tam byla taková receptura, kterou jsme museli a taky jsme ji pečlivě dodržovali. Tuhle ten kus toho křídla měl jeden, kde to pěchoval, za stůle to měl druhý, třetí, každý měl a ten beton se míchal tak jako hutnej, ne mokrej, chraň pánbu, to byla jenom krychle vody, se dávalo do té míchačky a ten byl tak, že když jste těžko jste ho zmačknul, tak se muselo dusat, až se voda vypotila. Na každých 100 kubíků se dělaly vzory, jo? Kde se dělaly ty betonové zkušební kameny. V Ostravě byl speciální podnik, který to prostě rozbíjel a tam jsme zjišťovali ty vadné věci. Jedným tahem se to muselo všechno udělat, nepřestávat, ať už pršelo nebo tento, tak se to muselo všechno v jedním tahu udělat. Výkopy a tak dále se bohužel museli provádět všechny ručně. To znamenalo, že tato práce byla i v tom smyslu, aby se zaměstnalo co nejvíce lidí. Lidi byli rádi, že mají zaměstnání, víte, to bylo taky tento, ale museli nás poslouchat. Když se mi nelíbil, tak jsem to řekl tomu parťákovi, no, možná, že si taky vypadnul. A hledej si práci, kde chceš. Takže oni, ty dělníci, museli nás poslouchat a my jsme jim museli věřit. Museli jsme věřit. Museli jsme v to věřit. Poněvadž to byla naše starost. A kdyby jsme to dělali špatně, tak by to byla chyba. My jsme museli věřit, že to je v pořádku. I v té situaci, kdy ještě jako celé opevnění nebylo hotovo, tak jsme, ale byli jsme schopni se bránit. Už tenkrát jsme byli schopni se bránit. A proto znova opakuju, že jsme se bránit měli. Přímou palbou později Wehrmacht důvěru stavitelů prověřil. Ukázalo se, že jejich důvěra byla na místě. Beton vydržel všechno. Nejtěžším prvkem obrany měly být mohutné dělostřelecké tvrze. 15 jich mělo být. Dostavěno jich bylo pouze 5. Mezi nimi i tato tvrz Dobrošov. Tvrze měly svou přehradnou palbou uzavřít jakoukoliv možnost proniknout do země. Dělostřelecká tvrz to byl vlastně celý systém opevnění. Takhle například vypadal vchodový objekt. Dělostřelecký srub, pěchotní sruby, dělostřelecké otočné věže, to vše bylo spojeno důkladnými podzemními komunikacemi a mohutnými sály. Vše připraveno pro holiče, truhláře, čalouníky, zedníky či učitele, kteří se vojáky stali z vůle svého národa. Bylo lepší, když tam bylo, když jsme byli mladí. Tak jsme to, tohle bychom teďka ve stáří těžko snášeli. Ale v mládí se to nechalo přečkat. Nic se na tom nezměnilo. Chodby, voda, zima. Ubikace, nemocniční sály, muniční sklady, štábní a spojovací místnosti. Mnozí z nás ještě ani dnes netuší, co vše se v podzemí našich tvrzí skrývá. Tady bylo centrum válečného města. Odtud vedly cesty k jednotlivým bunkrům, jak tehdy vojáci říkávali. To bylo budované pro dělostřelecký zvon, který se měl otáčet, ale to bylo nedodělané. My akorát jsme tady chodili
sedávali jsme na kraji a tak jsme se bavili. Otočné dělové věže s unikátními pevnostními houfnicemi škodovalské výroby slížejícími do krajiny. Tady třeba do krajiny Slezské pod tvrzí Smolkov. Tady na Králický Sněžník při pohledu z tvrze Hůrka. No v 38. roce, jak to vypadalo, nebylo to ještě všechno doplněné, že jo? Tady byly v bunkrách, byly zbraně, byly, obsazeny to bylo, že jo? No ale akorát to telefonní spojení Adama do podzemí jsem předělával já jako spojař. Jo, páč, to bylo všechno ve výstřelnej a tak jsme to veškeré ty tři pěchotní vstupní a ty dva dělostřelecký Javůrek a Veverku jsme prostě spojovali spodem. Teprve téma nikde světlo nebylo, čili chodilo se pěšky a potně. Čili měli jsme spojení, prostě věli jsme přesně do jednotlivých bunkrů voce, který jsme měli prostě spočítané kroky a podle toho tam jsme si právě mohli škrtnout sirkou, aby jsme našli schody nahoru, poněvadž těch schodů bylo asi 350. Měli jsme určitý pochybnosti to, protože oni tvrdili, palebná přehrada, já povídám, no jo, Pártek, Bedínek, co pak to vyfrkáme za 2 hodiny a co dál? Že jo, protože jsme viděli zase i nás, jak ty Němci jsou připravení, že jo, na to. Tak to, no ale nechtěli jsme se zdát. Chtěli jsme bojovat. Nálada byla dobrá všude. To byla dobrá nálada. Nikdo nechtěl prostě, že by nějako byli, ale akorát nebylo všechno všude 50-50, jak se říká lidově. A sice v květnové mobilizaci, když jsem tady poprvé připojoval ty jednotlivé bunkry, no tak jsme měli, říkali, že v jednom bunkru mě říká, jo, máme čím střílet, ale nemáme to žrádlo. A ve druhém zase měli žrádlo, ale měli čím střílet. Takže takhle to vypadalo, nebylo to v květnu, to nebylo ještě jako hotový. Potom na podzim už jako to bylo dost. No, po 60 letech. No tak tady někde se chodilo do zvonů. Aha, tamhle. Ono to bylo s kulomety s dalekohledem, přesně, to bylo zaměřené, přesně to. A to jsme mohli na noc, my vždycky říkali, zabudujeme to tady na tyhle králíky. Druhým typem opevnění byly samostatné pěchotní sruby. Do mobilizace jich stačili dokončit 228. Byly to pevnosti vyzbrojené protitankovými kanóny a kulomety. Ke střílnám nastoupili lidé, kteří samostatnost v případném boji předpokládali. Vznikla dokonalá linie těžkých opevnění. Tak mohl vidět pěchotní srub nepřítel. My jsme totiž dostali potom echo 28. října ve 14 hodin, že začne nepřátelství, dostali jsme za úkol všichni na svá místa. Já jsem se dostal do zvonu, k tomu periskopu a byli jsme všichni tady v tom krytě a čekali jsme, jestli to nepřátelství nám skutečně vypukne. Ach, bože. Jo, ty jsou ty skutky dole v střelecké místnosti. Ach, bože. Tady jsem byl u těch kulometů.
Tady jsem zadělával pro pérový ukazovatel oblouk, ten, jak byla lafetace těch českých kilometrů, to je náměr, odměr, a na tom byla mapa, tady byl pérový ukazovatel, na něm byla namalovaná celá situace palebního průseku, který byl 25 metrů široký, a byly stažené body 1, 2, 3, 4, třeba 10, a z těch zvonů ten hlasatel nám hlásil, nepřítel se přiblíží, je číslo 2, ten střelec točil náměrem, odměrem tarnou, až mu ten pérový ukazovatel protnul ten bod na té mapě a věděli jsme, že jsme v cíli, jestli to bylo ráno 6 hodin, nebo odpoledne, nebo večer, kdykoliv. Do stráže se chodilo přes den. Stráž byla u vchodu dvojčlená, že ostatní potom byli v zaměstnání přes den. No a v noci se potom odpočívalo, anebo někdy taky trošininku flamovalo, no, jako to bylo zvykem na vojně. Buď byly radostní dny, nebo byly taky trošku strastiplný, ale my jsme těch radostných tady měli daleko víc, až my jsme čekali, že skutečně se to utká. Tak ono, když to straší střelbou, tak jsou schovývaví všichni stejní. Tady byl poručík Ratochvíl, to byl opravdu kamarád, byl to Pražák, víte, to byl opravdu kamarád, to mě říkal, byli jsme vojáci, bohouši sem, bohouši tam. Nepozná byste, kdo byl důstojník a kdo byl zástupce mužstva. Až tady jsme byli si tak všichni rovní a tak všichni blízko do nebe jsme měli, kdyby to náhodou začalo. Třetím typem našeho opevnění, které by v boji neslo zřejmě ve druhém sledu největší tíhu střetnutí, byla síť lehkých pevnůstek pojmenovaná vojáky hezky česky. Řopíky. Byly nasety po krajině jako korálky. Na 10 000 jich věnčilo naše pohraničí. 7 mužů se 2 kulomety tady mělo spoléhat na sebe samé. Zde bylo většinou místo pro důstojníky a vojáky z řad záložníků. Ve vojenské knížce jsem měl cedulku, kde bylo napsáno, že mohu být kdykoliv povolán, bez ohledu, jestli je mobilizace nebo není. To bylo takové opatření pro různé specialisty. O půlnoci, ze 13. na 14. zabušil někdo na okno a dal mi rozkaz. I hned se dostavte do Kyšperka. V Kyšperku samozřejmě jsme nějakou chvíli čekali. Dovezli nás doprostřed Kunwaldu. A to dodnes nepochopím. Prostřed Kunwaldu už jsme šli pěšky až na kraj lesa, kde jsem se stal velitelem řady řopíků. Když se dostavěly ty bunkry, jo, tak jsem byl přirozený sem. Já jsem sloužil u pěchoty lehký kulomet, 26. Strašně rád jsem šel. No bránit vlastně, ale moc jsem ráčil na vojny. Já jsem ještě měl předvojenskou ještě výchovu, ještě jsem chodil, jo. Prostě stal jsem se velitelem řady řopíků. Počítal jsem si je často, protože to byla linie na kraji lesa, takže jsem za den stěží 2x obešel sem a tam. Rozkazy jsem žádné nedostal od nikoho. A uvědomil jsem se, když mě tak naspěch tam povolali, takže musím improvizovat, že musím jednat podle situace. V těch mých bunkrech, říkal mých, co jsem měl na starosti, byly vesměs ty nejnovější kulomety, kde ještě ani barva nebyla poškozena, ale neuměli jsme s tím zacházet. V československé armádě sice snad byli nějací osvětoví důstojníci, ale myslím, že nikdo na pevnostech se o nich nic nedověděl, že by nějakou činnost na pevnostech vyvíjeli. Takže my jsme byli odkázáni na to, když někdo náhodou nám přines noviny, a to byly už pozdější. Prostě my jsme nevěděli téměř nic o situaci. Tady přestává dumání, přemýšlení, tady nastalo konání. A já jsem podle toho konal. Jenomže pak přišla známá ledová sprcha z Mnichova a bylo všechno jinak.
Pochybuji, že by ještě někdy jindy sloužila našemu národu odhodlanější armáda. Celá jedna generace mužů stála v pevnostech odhodlána skutečně bojovat a zemřít. Oni to říkají a my mladší nemáme snad ani důvod jim nevěřit. Ale přišel rozkaz a z armády se stala hrst odzbrojených civilistů, kterým zbyla poslední zbraň. Štětka a vápno. Do konce své existence zřejmě ponesou své trauma. Zdá se, že jejich život byl na dosmrti poznamenán. Měli jsme to zakázaný, no ale nikdo se neubránil. My se vrátíme, nebo smrt Hitlerovi a takový, jaký byli ty. Přijela jsem brečel, upřímně teda, jo. No a pak můžu použít tvrdého výrazu, že to byla darebačina, no. My jsme ty lidi nemohli dostat z těch bunkrů. Ty tam chtěli zůstat, ty se chtěli bránit. A víte, já vám řeknu dneska ještě jednou, že jsme se bránit měli. Když jsem spatřil to auto, tak jsem zpomalil, jeli jsme po své straně, oni jeli po téže straně. Tehdy to v naší armádě nebylo. Stýčil se tam červený terč. Naše auto se blížilo k sobě, až jsme zastavili. No a jsem vystoupil, tam taky někdo vystoupil. Já jsem mu žádal, aby mě dovedl k veliteli kolony. Tak mě tam dovedl, jakýsi oficír vystoupil. Já jsem mu hlásil, co jsem měl hlásit. A tím moje poslání vlastně skončilo. Tím oni se mnou přestali mluvit. Poslední voják splnil poslední rozkaz. Předal nepříteli kapitulaci, jeho bratři ve zbrani svoje nepoužité zbraně odevzdali a ten úplně poslední voják zavřel za sebou dveře. Pevnostem zůstalo slunce nad hlavou a vojákům vzpomínky na dobu, kdy jsme se aspoň na chvíli nebáli nikoho na světě.